Vážení přátelé, dobré dopoledne vám přeji. Já jsem řekla, že já mám silný hlas, že budu mluvit do mikrofonu. Slyšíte mě všichni, že to budou důležité informace, to vám nesmí uniknout. Já jsem moc ráda, že jste přišli, protože jsem si vymyslela takovouhle věc a teprve, když to došlo, tak jsem se zalekla. Ale co už, když něco slíbíte, tak se nedá nic dělat. Tak já mám to štěstí, že kolegové mě nenechali ve štychu takhle ne a jsou mi nápomocní. Takže my vlastně nemáme kdo ví jaké cíle, jenom třeba udělat vám hezkou hodinku známých písní z našeho mládí, já už jsem tam taky, 70+, tak možná si s námi budete chtít zanotovat, zaspívat, zabroukat, tak to všecko je vítáno. Takže berte to tak, jako kdybychom se sešli, přátelé, a trošku si jakoby zaspíváme. Protože já jsem měla takový pocit, že pro děti jsou zpívánky. Ty tři mají prostě různý žebříčky populárních písní na televizním kanálu Očko, že o tom, že a co je pro nás? Zbourali nám blahovku a teď jsme prostě bez. Tak jsem si říkala, a tak to čas od času si zaspívat písničky, které známe, našeho mládí možná nebude od věci. Takže vám přeju dobrý poslech. Nejsme orchestr Karla Blacha, jo? Takže nečekejte nějaký jako, protože já teda nejsem klavírista původně. A jmenuji se Daniela Štěpánová, učím tady na základní umělecké škole 40 let. To je neuvěřitelné a budu letos skončit, tak já nevím, jestli jsem si to nemyslela, jakože na rozloučenou, nebo já nevím, ale chci přivítat hlavně našeho úžasného kolegu Vlastíka Železníka. Protože to je prostě, to vám musím říct, my si telefonujeme a Vlastík mě vždycky říká, prosím tě, teď má narozeniny paní učitelka Prokopová v květnu. Nezapomeň jí popřát. Je konec května, Vlastík volá. Dneska má narozeniny pan ředitel. Nezapomeň mu popřát. A řekni, že... Takže my koukáme, jak on prostě stále je prostě mezi námi, voláme si, dokonce i máme debaty. Umělecké debaty, vy Vlastíku, je Vlastík třeba volá, prosím tě, co ten Smetana, jak on to, takže já hledám ve slovníku, on mě v podstatě láskyplně přiměl k tomu, že stále se musím udržovat a povídáme si o takových jako i hudebních věcech, takže Vlastíku, moc tě tady vítáme a jsme rádi, že jsi přišel mezi nás a děkujeme, že jste Vlastíka přivedli. Takže můžeme začít. My jsme taky rádi. No, my jsme si připravili pár písniček, i lidové, i takové, které znáte třeba v podání zpěváků toho minulého třeba období. Takže já vám vždycky řeknu, co budeme hrát a zpívejte, prosím vás. Zpívejte, nestyďte se. Jste tady mezi svými, jak se říká, takže opravdu se nebojte. Takže ještě představím své kolegy. Vladimír Tošovský. Petruška Marková. A Šárka Potůčková. Bude nejen zpívat, bude hrát i na violu. A Vláďa Tošovský, jak vidíte, bude hrát na klavír. A ten bude začínat, protože ten nás probé. Tak Vládíku, můžeme. Takže první skladba je Cizinec na pobřeží. Mm-hmm.
okolí Náchodský záliv. To určitě všichni znáte. Naše zpěvačky vám v tom budou nápomocny. A začínáme si Náchodský záliveček. Jedna je čerstvá.
je to naše první vystoupení, tak buďte prosím vás chodívaví, protože dělali jsme, co jsme mohli, tak doufejme, že dohrajeme až do konce. Takže, Hradec máme. A teď moravská písnička. Když jsem šel, tak tady prosím, to bude jenom s klavírem a s violou. Takže... Když jsem šel z Hradiště s požehnáním, potkal jsem děvčicu z nenadání. Potkala mě, jablučko dávala mě, poznala mě, červené jablučko. Thank you.
určitě. Teď máme písničku Babičko na ušní čáru s tom. Tak. Thank you.
Thank you.
to marnívá se střelice a to je teda fofe. A tak jsem říkala, moje dcery mi říkali, mami, to jsi neohrála před 20 lety. No ale pokusím se. A tak nám položte do zpěvá, aby jsme teda měli takový pocit, že tu nejsme sami. Takže jdeme na to. Takže. Oh,
manipulací, jak známe, jako z minulosti, ale doufám, že se nenaplní to české, že každý dobrý skutek musí být poznáctví do toho prstá. Takže já doufám, že jsme vás trošku rozveselili a přejeme vám hezký den a hezké léto. Děkuji. Děkujeme. Já bych chtěla ještě něco říct na závěr, protože tahle ta dáma, která se jmenuje Daniela Štěpánová, je moje souputnice životem, kde se mnou a končí v základní umělecké škole, kde pracovala, jak sama podotkla, 40 let. Je mi to líto, leč to bylo její rozhodnutí. Nicméně doufám, že to, jak dneska se tady předvedla, tato akce určitě neskončí, protože to byl úžasný počin. Takže já bych všem i já za sebe chtěla poděkovat, ale hlavně bych chtěla poděkovat tady Danielce, protože to je něco úžasného, co se stalo, že tuhle tu akci uspořádala a věřím, že prostě se s ní budeme potkávat pořád dál a dál. I v hudební škole. Tak Dani, já ti moc děkuju. Já děkuju. Učitelka hry na akordeon. Takže tady mám pár úžasných žáků, který znáte určitě z koncertu. Teď máme Lukáše Koblásu, že jo, který tady s námi. Je tak krásné, že jste začínali ho učit od malého chlapce, teď je můj kolega. Takže to je strašně fajn. Pavla Svobodu se taky určitě pamatujete. A já jsem dělala strašně jako opravdu štěstí na úžasný žáky. Zuzanka Vojtišková, Honzik Ferclíku a jako Honzik Burianec a já nevím, totiž já jsem teda dojatá, když mě před dvěma lety moji kolegové nechali vyrobit fotoknihu, kde je jako od kdy jsem a co jsem a já jsem zjistila, že mě prošlo rukama asi 100 dětí. Takže jsem si říkala, tak doufám, že jsem je jako nasměrovala k tomu, že ta hudba jako v životě, já si to myslím, že je strašně důležitá. Jednak kultivuje duši. Když je vám smutno, zahrajete si. Když je vám veselo, zahrajete si. A to vám nikdo nevezme. Takže já jsem strašně moc ráda, že jsem k tomu třeba trošku přispěla. A dneska, že tady hraje v Rakvavě, ono je to pro mě totiž samozřejmě. No, ona jako dějou se věci, takže děkuji všem a ještě bych vás chtěla poznat na dnes je krásný koncert. Ta studentka pražské konzervatoře, ale na violončele je tam naše žákyně, tady paní učitelky nebo ví, Klárka Bůrková, kterou taky třeba znáte. Tak pokud byste měli chuť a můžete přijít to je podpořit, protože my jsme vždycky šťastní, když se nám sem ty naši žáci vracejí a chtějí pro nás třeba dělat koncert a tak dále. Takže dneska v 17 hodin si na koncert. Moc vám děkuju a přeju hezký den. Naschledanou.